takový ale to ti řeknu. Dává to jako smysl. Musím ti říct, co se ti hodí. Počkej, sama vidíš, jaký sama vidíš. Je 20. do 18, děláte si prdel, co to letí. A prostě škole prej prdeli. Jako bych se na nic nejíš. A nejdřív. Pohodě. To nejde zapnout. Ty vole, to nejde zapnout. Ano. Hej, to je od vás. Tak kopírujete.